Takže čau, mé jméno je Niko a já vás vítám u tohoto dalšího videa a dneska je to ze hry The Sims 4, jak už jste si mohli všimnout. No a v minulém díle jsme si sem nastěhovali už Catherine a my prostě. Tak, nastěhovali jsme si ji sem, ale ještě jsme si ji nevzali. Takže bych tipoval, že v tomhle díle by možná mohla být svatba. Nic ještě předem neslibuju, ale možná by mohla být svatba. Uvidíme ještě, jak to všechno bude v tomhle díle a tak. Tak a ještě než na to zapomenu, tak bych se vám na začátku videa rád omluvil za to, že teď nevycházejí tak často videa. Je to způsobeno tím, že samozřejmě teď se píše hodně testů, blíží se pololetí, sami to můžete vědět. Takže tím to je, musím se teďka víc učit a pořádně nestíhám s tím YouTubem. Takže to ale neznamená, že bych se na to úplně vykašlal, jenom prostě nemám čas to stříhat, renderovat a nahrávat. Tak, ale videa teda normálně vycházet budou, možná sice o něco vždycky později, nebudou tak pravidelné, ale budu se snažit to nějak natáčet a zároveň, abych uměl všechno do školy a tak. No a už tu dál teda nebudu kecat. Takže zábava, energie, hlad. Tak co jít společně do posilky? Tak cestovat. A tak můžou cestovat společně, ne? Mohli by si zajít do posilky. Čekat, co to měli? Ona něco chtěla. Tak, asi jsem to udělal blbě. Měl jsem dát cestovat s... Jasně, už mi to taky došlo. No. Tak, to nic. Nevadí. Niko třeba možná dorazí. Což, nevím. Ona má osudovou lásku, jo? Tak to je jistě Niko. Přicestuj sem. Tak nic. Tak, ty si půjdeš ale zaběhat, dívej, máš tu volný pás. Ne, ne, na tom si zaběháš pěkně. Ježíš, to je hudba. No, jasně. Tak, můžeš cvičit. Ale no tak. Je to hajzl. No, budeš hodnej. Tak, super. Běhej, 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 běhej. Uděláš si trošku kondičku. Tak, ale on by mohl taky možná. Přenést si mechaniko. Jo, jsem. Přesně tak, to jsem chtěl. A ty si půjdeš zaposilovat sem. Tak, a jsou tu oba. Tak to je super. Fuj, tady z nich jde smradu, jenom my ještě stále voníme. Jo, a to triko jsem mu chtěl změnit. No, taky se zatím nepovedlo. Škoda. Tak, už můžeš posouvat hranice. Chtít posouvat hranice. Jo, přesně tak. Tak, a co ty, taky už můžeš posouvat hranice? Taky už můžeš posouvat hranice. Tak, můžete posouvat hranice. Ať si vás hezky vypracujem. Ale no tak, Niko. Válej, pojď. Je. Yeah. Co? Ještě. Ještě budeš cvičit. Žádný povídání s ním. Tak, posouváte ještě furt hranice. Tak jo, víte co, už se na to asi můžete vykašlat. Takže, první se osprchuješ. Protahovat se. Oh, mohla ses trošku protáhnout možná.
Ty taky se půjdeš vykoupat? Nebo sprchovat, až vylezou? Nebo je vyhodíš prostě, třeba? Uvidíme. Žádný takový, na to si nedělej zálusk. Dělej! Na co čekáš? No, proto, vypadni. Se jdem sprchovat, tak a... Trošku to zase zrychlím, ať to netrvá tak dlouho, tady to si myslím, že můžu zrušit, to je nepotřebný. Tak, ona už je tady, co máme dál za potřebu? Na záchod. Ne, cvičit už se nebude. A pak si zajdete někam na večeři? Jde to tu vůbec? Si nejsem jistý. Ty taky si zajdi. Radši na záchod, na toaletu. A pak zajdete na jídlo. Jestli to teda jde, případně na pití. Tak, cestovat s... Katrin. Tak, šup. A jeďte. Tak, a uvidíme teda, kam se dá a nedá jít. Tak, kam pak by se dalo... Bar. A je tu něco jako restaurace třeba? Podíváme se sem. No, asi ne, že? Tak nic, tak si uděláte romantický večírek doma. Romantický večer. To znamená, že Niko nachystá večeři. To by možná šlo, aby nachystal večeři. To by jak bylo fajn. A ona by mohla dělat to, právě ještě nevím. Co by mohla dělat ona. No, ty každopádně podávat večeři. Vzít si porci, žádná porce. Dneska vaříš. A víš, co bys mohl? Mohl bys dort teda. Zkus to a uvidíme. Tak, ty si můžeš teda číst, no, když chceš. A pak bysme teda do budoucna mohli trošku rozšířit ten barák, protože už si myslím, že bychom s tím něco mohli dělat. Až začnou chodit do práce, tak pořádně vyděláme. A mohli bychom s tím barákem něco udělat. Tak. Tu knihu snad do knihovny, ne? Dáme. Ale no tak do knihovny. Tak a ty bys mohla... Vložit do inventáře, schovat. Čekat, tak můžeme koupit knihy, nechceme. Číst. Jak ji ulovit. Za dob sendvičů. No, to většinou holky asi rádi čtou, ne? O, on už má hotovo, Niko má hotovo. Žád narozenina. Cylindr, vzít si kousek, schovat, svolat k jídlu. Tak, už si nečti. Tak, poslechnout svolání k jídlu. Tak, dej si kousek. Je to dobré papání. Tak, ale snad si sedneš, ne? Sednout. Tak, sednout. My se na vás tady takhle hezky podíváme. Tak, a u toho si můžete povídat. No, a u toho můžete jíst. Takže další, romantické a nějak povídat si můžou. Pochválit vzhled. Pak bys mohl flirtovat. Tak. Ona mi je nádobí?
Tak a pro hezký večer bys mohl... Já vím, že je to tu zas. Zas a raz. Ale často budou rozhovory mezi nimi takhle. A... Takže, co bychom mohli dál? Dál bychom mohli nabídnout masáž. Vypravit o Marťanech. Ne. Tak, dál bychom mohli. Jo. A co bychom tak mohli? Trvatý růži třeba. Tak a mohli bychom... Dobře. Dobře. Jaký to vysvětluje? Jo, vrnem se na to. Uhu, jo, prostě jo. Tak, se poprvé milují. Rozsvíťte svíčky. Nemáme svíčky, sakra. Tak a teď musí spát. Nám z toho usnuli. Super, takže... Ono už je pondělí, aha. Tak to bylo pěkné zakončení. Hezkého... No, víkendu. A ty jdeš na 10 a Catherine jde... Na... 17. Jo, vlastně. Tak, na to jsem trošku zapomněl, ale v pohodě. Než svůj, zase přetaženej. No jo, zase namoženej. Víš co, tak bys mohl... Zbývá 6, 32 minut. Tak si vem radši kousek rychle, než se to zkazí. A dám to do ledničky. Tak, otevřít. A tady tomu teda zbývá jak? 9 hodin, super. Takže super, že ta lednička. Puding? Kokosového pudinku? To co je, sakra? To je kniha? Jo, to je kniha, aha. A on si ji vzal do inventáře, on ji má všude sebou. Ale no tak. No, proto. Tak. Co Catherine? Už se nám za chvíli vzbudí. A to už bude muset Niko ale do práce. No, nevadí. Něco s ní uděláme. Tak, super, že to schoval. Taky schovat, ano. Nemáme tu nějaké... Nemáme tu žádné... Žádné účty, nic nedlužíme. Takže změnit oblečení na každodenní. Rovnou se převlíkni, za půl hoďky jdem totiž do práce. Tak. Jít sem. A co by se tak ještě dalo? Nevím, můžete mi psát vaše nápady, co byste chtěli, abych v The Sims 4 dělal? Co by vás tak bavilo třeba? Nějaký záživný program pro ty dva třeba, nebo pro jednoho z nich, když ten druhý bude v práci, cokoliv. A neberu nic jako podvádění. Ale určitě mi můžete psát vaše nápady, protože bude mě to zajímat a bude to tak lepší třeba, že budu dělat to, co vy chcete, to, co si zrovna přejete. Tak v pohodě. Takže otevřít... Sandwich s roztopeným sýrem, dobře. Není problém. No jo, teď už jdeš jíst, tak proč jsi hladová, sakra? V pohodě. Tak, ty v pohodě. Tak, máš snězíno, tak to můžeš uklidit. Ty na to nejseš naučená uklízet věci. No tak to my jsme ti pořádní, že jo. Tak, hygiena, tak to je v pohodě. Pak použít. Tak, super. Ježišmarja. Sušenky nechceme. Skautský sušenky opravdu nechceme. Kdo jsi?
A tak, jako když chceš pokecat, uklidit v lednici, tak ty jsi dobrá. No, tak jako pořádná seš. Ne, to odlož. Teď se převlíkneš na každodenní. Možná i půjdeš pozdravit. Chlubit se rodinou. Už má rodinu, jasně, ani se nevzali, ale má rodinu. Tak. Tak, ale rozhodně ji nezvi dovnitř. Probírat cvičební techniky, jasně, to je pro holku úplně vyjádřit obdiv, aha. Poznat. A požádat o odchod. Naschle. Nemáte si co povídat mezi sebou. Nevíte, co si povídat. Tak. Ale jiní automa jezdit můžou, to je blbý. Proč my nemáme auto? Já chci taky auto už. Kdybyste taky náhodou věděli, kdy bude nějaká aktualizace auta, jestli to tam přidají, tak můžete mi to psát do komentářů. Komentáře jsou otevřené, fakt tam můžete psát cokoliv. Aha. To víš, jo. Choď do píči. Go out. Go out. Jop, řekla ti to hezky, takže čau. Pa. Tak. A co bychom teda mohli dělat? Mně toho moc nenapadá, takže možná můžeme někam zajít. Do 17 ještě času dost. Jak to, že vypít? My máme snad nějaký minibar? Nebo oni můžou si takhle jako dávat pití? Kde pak máme minibar? Nebo nemáme prostě. Tak kde vzali? Vařit. Tady ale nejsou. Tak kde ty pití bere? Kde bere ty nápoje? Ježíš Maria, už jsme tě jednou požádali o odchod, naschle. Tak, co bysme? Chtěl by to něco záživného. Něco záživného. Takže můžeme cestovat. A kam půjdeme? Koktejlový bar? Muzeum? Tak si uděláme výlet do muzea. Trošku se vzděláme v nějakých dinosaurech, pralidech, praopicích, opicích a tak, ale trošku se prostě vzděláme. A třeba zažijeme noc v muzeu. Kdo ví? Tak, osudová láska, 90 úspěšných, co? No, to je jedno, na to se podívám pak. Takže pojď sem, jít sem a to je muzeum. Takže prohlédnout si. To zajímavé, to si neprohlížej radši. Pracovat za barem. Dále si můžeš prohlédnout toto. Tak, podíváme se nahoru, co pak tu je. Ježíš, tady je tenhle. Tak to nevím, ale můžeš si prohlédnout toho rytíře. No, pak bys. No, pak si třeba prohlédneš toto. Toto. No a pak, když tě tam pustí, tak bys taky něco mohla namalovat. Nemohla. Nemohla, to je jenom jeho. No tak nevadí. No to se mu hodně povedlo. Tak. Taková naučná návštěva muzea. Má to ještě další patro? Nemá. Ale jako celkem pěkná budova, to se musí nechat. Tak. Musí za hodinu do práce. Tak to je super, to nám akorát tak vychází. Dobře, můžeš si pokecat. A akorát půjdeš do práce.
A Niko by se měl teda za chvíli vrátit, že? Tak, ona už jde do práce? Jdi do práce, jo, už jde do práce. Tak. Takže Catherine nám odešla do práce. A Niko by se měl teda vrátit teďka z práce. A možná by už jsme mohli koupit ten bazén. Já teď nevím, kolik nám chybělo zas. Protože já to vždycky hraju s takovýma časovýma rozdílama, že... Ale nevadí. Tak, Niko. Ježišmarja. No už jsem se lék, že ještě tak dlouho bude v práci. Aha. Tak to nám přišlo zrovna včas teda. Celou naši výplatu dáme za účty. No. To nemám v radost. Zaplatit účty. Tak, když seš nesvůj, tak to otevřem. A dej si vzít si kousek. Budeme žrát jenom dort, ale nevadí. Co pak tady smrdí? Jo, aha, ono tohle smrdí. No tak to nejes. No to se vykašli. Na to se vykašli. A tam to nepokládej, sakra. Otevřít. Fuj. Vysypat koš. Připravit toast s vajíčkem, to není špatný nápad. Až na to, že mi děláš chutě. Taky bych si dal toastíka. Tak a teď to pokračovat v toastu. Tak, super. A když nám přijde ta Catherine? To nikdo neví, že? Myslím, ve 22, nebo tak nějak to bylo. No. Ale ty jsi nic nepřipravil jí. To se dělá takhle? Připravit jenom sobě jídlo? Tak my asi pak asi něco budeme muset připravit. Ale jsi to teda gentleman, takhle myslet i na dámu. Tak. A do příště teda budu se snažit vymyslet něco zábavnějšího, než je tady jenom sedět doma. 290, super. Tak, možná můžeme koupit ten bazén. Bazén. Tak. Oh. No. Tak dobře, tak ho koupíme. A máme bazén, ale nemáme tam schůdky, ale tak to nevadí, ne? Oni vylezou. Plavat kolečka, pojď, zaplav si, můžeš si zaplavat. To je super, ne? Co na to říkáš? Dobrý, ne, bazén? Tak to je fajn. Tak, ona si teda něco musí uvařit. Osvojená dovednost vaření, protože Niko se na ní úplně vysral. Je to dobrý? Uvařila jsi to dobře? Tak, to je fajn. Nesvá? Proč nesvá? Pachuť. No jo, uvařila jsi asi špatně. Tak a teď si taky můžeš zaplavat, ne? Ona má klobouk. A pak teda můžeš použít záchod, no. Pak ti to dovolíme. Má divný styl plavání takový. Ukáž? No jo, klasika. Dobrý. Niko nám už spí. Tady ještě Catherine nepotřebuje moc spát. Tak, ale tak to nevadí. Tak. Ježišmária. Rozbitej záchod. Opravit. Oprav to. No, oprav to, šup. Tak, vytřít. Hledat díly v odpadcích. A pak vyhodit. Tak, najdeš něco?
Vyhodit, šup, vyhoď to. A pak můžeš jít teda spát. Super. Spát. Tak, a co ty? No, tak ještě jdi spát. Tak a zpěte. Super. Ježišmarja, on je ještě špinavý. Tak, tak se nám tady stalo pár domácích, jak to říct, katastrof. Když to nejsou žádné katastrofy, ale pár domácích blbostí prostě. Ne použít, umít. Umít. Pak až použít. Ježišmarja, on ho stejně použije. Vyhodit. A pak umít. Umíš to. Paráda. Pochopil. Tak to si cením. Tak. A ještě by ses mohl najíst. Vařit. A uvaříš. Celou rodinu, 4. To můžem. Tak a budeme potřebovat vaše výplaty. Hlavně, že máme zaplacený ty účty, to by nás jinak trápilo. Tak, doufám, že ses neřízl, protože to tak skoro vypadalo. Tak, tohle je jenom studený pokrm, že? Tak, paráda. Takže dáme to do ledničky a máme teda uvaříno. Tak, teď se co nejrychleji najes. No, vidíš. Udělal si asi dojem tím, že jsi uvařil. Protože Catherine může ráno vstát a najíst se. Že v noci musela... Ach jo. No, ale už sami jdou plavat. Kolečka, vypadá to, že bazén je baví. Což se mi teda líbí. Tak, vyhodit. Budeš to muset opravit zas. Schovat. Tak to radši schováme. Tak oprav to. Pojď ty šikulo. Jsi šikovná? Pojď oprav to. Tak a víte co, mohli bychom jim vybrat teda nějaké to oblečení. Vytřít. A mohla bys to vyhodit všechno. Kašlem na to. Tak a vybereme jí nějaké to oblečení. Takže výběr oblečení. A jdem si trošku pohrát s jejím vzhledem. Tak. A mohli bychom jí teda změnit určitě nějaké ty plavky. Takže. Oh, plavky. No. Co horní díly plavek? No. Tohle že je do vody, jo. Ty to jsou trička. No, já nevím v tomhle osobně. Tohle nevypadá špatně. Pak... No, vesty, jasně, spodní díly. Tohle je k tomu... Nebo tohle. Co je k tomu, sakra? To je jedno, dáme k tomu třeba toto. Jo, dáme k tomu třeba toto. Takhle. Ten klobouček nevypadá vůbec špatně. Tak, teď co ona má na večírek? No to si děláš srandu, tohle na večírek. Tak to ti asi změníme. Tak, vůbec asi nemám dámský vkus, takže se na mě nezlobte, jestli se dívá nějaká holka, že vyberu špatně. Tak, já prostě fakt moc vybírat neumím. Ale co toto? A spodní díly? No... Nevím, ale možná ty horní díly ne s dlouhým rukávem. Nebo toto. To vypadá tak jakože... No, třeba toto. Toto bychom jí mohli nechat. A nebo toto, co vypadá líp. Je to na večírek, tak možná bychom mohli nechat toto. Na spaní, to je mi jedno, to si může nechat klidně toto. Na sport,
to nevypadá špatně. Formální. Oh, no. Tak to jako formální nevím. Možná toto by bylo hezčí. A spodní díly. Co třeba... to ne. No. No, můžeme třeba toto nechat takhle. A možná jiný... Ne, já jsem nechtěl odstranit. Co toto? A... počkat. No nebo ji vybereme něco tady, což by možná bylo lepší, jakože celé díly. No, třeba svatební šaty. No. Ale jo, to nevypadá špatně. Obuv. A ne, spodní díly. Co tam ještě můžem? To nevypadá špatně, až na... No, kostýmy. Kostýmy, to bych chtěl vidět, kostýmy. Tak, dobře. A každodenní má teda toto. To bychom ji možná mohli změnit horní vršek. Horní vršek, to dává hodně smysl. No. No, jasně. No, tak to nevím. No, co spodní? No, jednobarevně. Jedno... No. Já fakt nevím. Možná by to chtělo něco. Jo, třeba tak, jo. Úplně. To by šlo? Kalhoty. No, mohli bychom takhle. A to tričko možná ještě něco krátkýho fakt. Dejme tomu, že je teplo. Že není zima, tak bychom mohli něco... Něco... Co třeba? Já vůbec v tomhle nemám představivost. No nebo? To už má... To... Nebo co prostě takovouhle klasiku. To by šlo. Tak, já si myslím, že to necháme takhle. Takže máme takhle, toto. Pak bych chtěl dát ještě pryč ty silonky. Ale to teď nechci hledat, nevím. Jo, ono je to tady. Super. Tak, paráda. Takhle je to podle mě nejlepší. Takže máme toto. Takhle. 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 A takhle. To si myslím, že je dostačující. Takže, ale ne, necháme ji každodenní na sobě teďka. Tak, hotovo. Super. No a já bych řekl, že to tímhle asi ukončím. Takže, pokud se vám tohle video aspoň trošičku líbilo, já vím, že nebylo úplně zábavné, ale tak, pokud se vám aspoň trošku líbilo, tak dejte like a případně komentář. Budu rád za každý odběr, za každé sdílení a u dalších videí se na vás budu těšit. Takže, čau.